upozorňuji, jak jste si možná už po sluchu všimli, že tenhle náš webinář bude nahrávaný, je to ve vašem zájmu, měl by se potom objevit na webu knihoven.cz, takže pokud byste si něco nezapamatovali, můžete se k němu kdykoliv později vrátit, tak jenom abyste si byli vědomi toho, že jsme teď nahráváni společně. Tak a já doufám, že už vidíte tady rozcestník, digitální knihovna CZ. Zároveň vidíte tam, že v té hlavičce je napsáno digitální knihovna provozuje Moravská zemská knihovna, tak to mi dovolte hned uvést na pravou míru, protože vidíte, že digitální knihovna není jedna velká digitální knihovna, je to ve skutečnosti rozcestník, který nám tady sdružuje už několik desítek digitálních knihoven. A Moravská zemská knihovna spravuje technicky pouze ten rozcestník a potom svoji vlastní knihovnu. Takže za obsah, včetně různých technických a obsahových chyb těch jednotlivých knihoven, prosím pěkně zodpovídají ty konkrétní knihovny. Tak to jenom, aby vám to bylo jasné. Dostaneme se během dnešního webináře k tomu, proč je to důležité, když třeba budete chtít nahlašovat nějakou chybu, domoci se nějaké uživatelské podpory, tak jenom abyste si byli vědomi toho, že to je v podstatě spoustu nezávislých digitálních knihoven. Tak a teď už se do nich pojďme ponořit. Vidíte, že tady máme první 13 skupinu takových velkých knihoven. Kromě Moravské zemské vidíte, že tu samozřejmě nechybí třeba Národní knihovna, knihovna Akademie věd, studijní a vědecká knihovna v Hradci Králové a spoustu dalších. Konkrétně momentálně 13 institucí, které poskytují přístup k dílům nedostupným na trhu. Co se pod tímhle pro mnohé záhadným názvem skrývá, to si dneska taky povíme, ale zatím s tím počkáme na později. Potom tady máme další veřejné knihovny a potom tu máme různé další instituce. Vidíte, že se nám tady vynořují třeba knihovny univerzit. No a já samozřejmě nemám dnes prostor představovat úplně všechny ty knihovny. Každá z nich má své specifické dokumenty, specifické zdroje, digitalizuje spoustu z nich nějaké třeba krajově specifické nebo tematicky specifické dokumenty. Možná jenom mi dovolte tady pro ukázku vypíchnout jednu, a to je knihovna Antonína Švehly, protože to je prosím pěkně největší česká knihovna zaměřující se na zemědělství. Takže pokud by vás zajímalo, jak si zařídit pařeniště nebo jak docílit co nejvyššího zisku z jahod, tak rozhodně tahle knihovna je pravý poklad informací. Dokonce ta knihovna Antonína Švehly je třetí největší zemědělská knihovna na světě, takže to si určitě zaslouží pozornosti. Jinak já z ní teď zase vyskočím. Vidíte, že tady kliknutím na to logo se dostanu zpátky na rozcestník. A už jsem mluvila o tom, že tu máme i knihovny vysokých škol, máme tady přidružené knihovny různých muzeí, máme tady dokonce i některé archivy a další instituce a projekty. Takže zase si dovolím třeba vypíchnout tady digitální studovnu Ministerstva obrany ČR. To je knihovna hodně využívaná našimi čtenáři a soudě podle různých uživatelských požadavků, tak je o ní velký zájem. To je společný projekt několika institucí, spravují ho kurátorsky kolegové z Vojenského historického ústavu v Praze. A když byste byli nadšenci do historie vojenství nebo budete třeba pátrat po svých předcích v seznamech padlých nebo v různých seznamech pluků a podobně, tak tahle knihovna je zase neocenitelný zdroj informací. Jinak asi jste si už všimli, že ty knihovny vypadají velmi podobně, využívají stejné prostředí, kraméria, takže když by se vám náhodou stalo, že budete drobec ztraceni v tom, v jaké knihovně se vlastně zrovna nacházíte, tak vězte, že to najdete tady takhle vlevo nahoře, je taková hlavička, kde si vždycky uzřejmíte, v které knihovně momentálně jste, kterou si prohlížíte, což bude zase důležité pro případ, že by vám třeba něco nefungovalo, potřebovali byste podporu. Takže to byl letem světem náhled na to, co to vlastně digitální knihovna je, jak funguje jako rozcestník. A teď už se podíváme na vyhledávání v konkrétní knihovně, no a protože mě nejlépe známým prostředím je pochopitelně ta naše digitální knihovna, tak
se podíváme do ní. Když do ní takhle vstoupíte, tak vás modrá dlaždice vyzývá ke vstupu, tak to uděláme. Zároveň, to jsem možná neukázala, někdy se vám může stát, že už tady budete mít rovnou zatrženou tuhle kolonku pouze veřejné, což způsobí, že když tam vstoupíte, tak se vám zobrazí pouze veřejné dokumenty, což já teď ale zruším, abyste viděli úplně všechny. První dokumenty, které se nám tady zobrazí, tak jsou standardně dokumenty nejnověji přidané, čili ty, co zrovna vyjeli z digitalizační linky a jako nejnovější přírůstek se objevily v digitální knihovně. Vidíte, že všechny mají status v knihovně, nejsou dostupné. To je proto, že chvilku trvá, než je my kurátoři prověříme z hlediska autorských práv, takže se nedivte, že teprve s nějakým časovým odstupem budou vyhodnoceny a rozděleny. Tak a my se teďka podíváme, co v té knihovně můžete najít. Vidíte, že nejsem přihlášená. Předpokládám, že někteří z vás jsou třeba noví uživatelé a na ně taky tenhle webinář primárně cílí. Tak si představme, že jsme teda úplně noví uživatelé, teprve jsme digitální knihovnu objevili, takže nás vlastně zajímat budou ty veřejné dokumenty, které jsou dostupné úplně všem, včetně nových uživatelů. Vidíte, že tady máme hlavně hudebniny, ale pro to, co vám chci ukázat, tak bude možná výhodnější zvolit si knihy. Takže tady máme soubor monografií, nejnověji přidaných do knihovny. A já vám tady chci ukázat, jak pracovat s tím konkrétním dokumentem, a protože tenhle webinář má být o pokladech, tak to vezmeme trošku doslovně a použijeme třeba tady seznam starých mincí. Takže teď vidíte takovouhle publikaci Letem světem pro nové uživatele. Se podíváme, jak s takovým dokumentem pracovat. Vidíte, že tady vlevo vidíte přehled všech stránek toho dokumentu. Pro případ, že byste rovnou potřebovali vyhledat nějakou konkrétní stranu, tak si ji tady můžete navolit, abyste třeba Palackého dějiny národu českého nemuseli celé takhle prolistovávat, ale my se takhle koukneme a uvidíme, zaujaly nás obrázky. Vidíme, že tady na konci má ta kniha přehled vyobrazení, tak si tady nějaký vybereme, třeba tenhle se nám líbí a ten si budeme teď prohlížet. Dejme tomu, že se nám zalíbil až natolik, že byste si přáli si ho vytisknout a někde si to doma vylepit, tak k tomu slouží tady funkce, které najdete v liště vlevo nahoře a podotýkám, že tyhle funkce tam uvidíte pouze u těch veřejně dostupných dokumentů, jiné u nás tisknout ani stahovat nelze, takže pokud byste chtěli tisknout, tak si tady zvolíte rozsah toho tisku, podržíte klávesu Shift, zvolíte si rozsah a pošlete to do tisku, což teď dělat nebudu. Stejným způsobem si můžete navolit zase stažení PDF. Máte tady napsáno, jaký limit stránek můžete najednou stahovat. Tak. Pro případ, že byste chtěli jenom tuhle jednu stránku jako JPEG, tak i to můžete. Tady si rovnou dáte uložit obrázek jako. Tak, ale já se vrátím zpátky sem. A ještě tady máme i textový přepis stránky, což ale v tomhle případě asi používat nebudeme, protože tady máme jen nějaké ty texty na mincích a letopočty, tak to by asi v tomhle případě nevyšlo úplně nejpřehledněji, tak to teď nebudeme testovat, ale vězte, že i tahle možnost tu je, nechat si tu stránku textově přepsat a teď, když si budeme chtít prohlédnout ten konkrétní obrázek, tak můžete využít různých funkcí tady dole na liště, takže v první řadě asi si to budeme chtít přiblížit, tak aby ten text byl čitelný. Můžete si to případně oddálit, pokud jste to přehnali. Tady tím přizpůsobením zase vrátíte tu stránku zpět. Pokud byste si chtěli soustředěně číst, tak se vám bude určitě hodit tahle funkce. Není to úplně jako v Kindlu, ale rozhodně je to takhle čitelnější a s menším rušením. Zároveň můžete si třeba i dát 2 stránky, což se nám ale v tomhle případě úplně nehodí, tak necháme tu jednu. Vrátíme se zpátky, tady si můžete takhle listovat dopředu, dozadu. Pro případ, že se vám
chce číst si ten text, který takhle obíhá tu minci kolem dokola, tak můžete i využít tady té funkce otáčení obrázků. Tak a pro případ, že se vám líbí, jak jste si to nazoomovali a bojíte se, abyste si to náhodou nerozhodili omylem, tak si tady můžete i hodit zámeček při listování tou publikací vám zůstane zamčená ta velikost zoomu, kterou jste si zvolili. Tak já zase vyskočím z toho celého plného zobrazení, takže jsme se podívali, jak tou knihou listovat. Podíváme se, co máme tady vpravo. Tady máme nějaký popis informační ke knize, najdete tam zhruba to, co byste našli v knihovním katalogu k té příslušné publikaci. Vidíte, že se jedná o volné dílo, zjistíte, kdo to napsal, tady když kliknete na ty 3 tečky, tak zjistíte, kdy ten autor zemřel. Případně pokud vás jeho dílo tak nadchlo, tak když kliknete přímo na to jméno, tak se vám zobrazí všechna díla téhož autora v naší knihovně. Tak tady máte i, že knížka je uložená u nás, máte tady signaturu toho fyzického výtisku a podobně. A kromě těchto informací, tak tady potom ještě máme tady nahoře tuhle možnost, když byste si chtěli skopírovat odkaz a někam si ho na později odložit, tak využijete tady tuhle možnost. A teď momentálně máte vygenerovaný odkaz, který vede přímo na tuhle konkrétní stránku. Když byste chtěli odkaz na celou knihu, tak si tady překliknete na knihu a z tohohle odkazu se potom vždycky dostanete na tu konkrétní knihu. Tady potom, to se vám bude hodit, pokud byste psali nějakou bakalářskou nebo jinou vědeckou práci, potřebujete citovat, tak tady si můžete vygenerovat, jde to vlastně přes citační manažer citace.cz. Tady vidíte, že to je podle té normy ISO 690, můžete si skopírovat citaci, tahle je na tu konkrétní stránku, nebo zase na celou knihu. Tak tady pokud byste potřebovali něco zjišťovat v metadatech, tak i ta možnost tady je. Takže to je takový namátkový průzkum digitální knihovny, nicméně já se vrátím. A pravděpodobně nebudete tu knihovnu procházet takhle na zdař Bůh a hledat, co tam najdete. Velmi pravděpodobně vás bude zajímat nějaká konkrétní věc, konkrétní heslo, osobnost a podobně, tak já tady zase zruším tyhle filtry, ať máme knihovnu jak otevřenou knihu doslova a co bychom mohli chtít vyhledávat. Dejme tomu, že vás inspirovalo smutné výročí před 2 dny okupace Československa nacistickým Německem, tak si chceme přečíst něco o vůdci Třetí říše. Tady vidíte, že už vám našeptávač rovnou nabízí, ale to my nechceme. Klikneme tady na lupu a zobrazí se nám výsledky. Standardně jsou řazeny podle relevance. Dopředu se vám zařadí zpravidla ty, které mají ten hledaný výraz přímo v názvu. Takže si můžeme tady vybrat případně. Pokud byste si chtěli zahrát, teď sáhnu po tom notorickém příkladu a hledáte nějaký konkrétní výraz, takže třeba se pokusíme vyhledat ten ikonický článek údajný Hitler je gentleman. A pokud hledáte takhle konkrétní sousloví, tak vřele doporučuji dát si ten celý výraz do uvozovek, což vám zaručí, že se v knihovně bude skutečně vyhledávat přesně tohle sousloví v tomhle pořadí, že se vám ta slova od sebe nějak neoddělí, takže dáme vyhledávat. A našlo nám to, vidíte, 30 výsledků, ale takhle na první pohled vypadají dost nově a nás zajímá, jestli to skutečně napsal Peroutka, tak tady můžeme využít to řazení. A nechceme to podle relevance, ale vidíte, že můžeme řadit vyhledávání abecedně podle nově přidaných, od nejnovějších anebo od nejstarších. Takže nás bude zajímat tohle. A videa. V případě periodik někdy to řazení je trošku rozčepířené, ale i tak vidíte, že nejstarší zmínka o přesném tomhle výrazu je tady z roku 2015, takže jedná se pravděpodobně o ten kontroverzní výrok bývalého pana prezidenta, ale žádný článek tohoto názvu, který by byl ze 30. let, nám to nenašlo.
Tak já tady zase zruším to vyhledávání a budeme chtít vyhledávat v digitální knihovně podle autora. Dejme tomu, že chceme vyhledat díla, využijeme na to tenhle modrý řádek pod tím hlavním vyhledáváním, který nabízí pokročilé vyhledávání. Tady si můžete rozbalit, zda chcete hledat podle názvu, podle autora, podle klíčových slov, žánru. Pokud znáte signaturu u nás v knihovně, můžete hledat podle ní, případně můžete hledat i podle toho číselného kódu ISBN konkrétní vydání. Nás bude zajímat autor, ale s dovolením zvolím nějakého méně kontroverzního autora, takže dejme tomu Kafka Franz. Vyhledat. A vidíte, že máme v knihovně 84 děl, jejichž autorem je Franz Kafka. A my to budeme chtít seřadit, třeba zase od nejstarších, abychom viděli, jakou nejstarší vydanou knihu od Kafky u nás máme. A už vidíte, že je to starý list z roku 1928. Takže takovýmhle způsobem můžeme tady vyhledávat. Nicméně my tady máme ještě celou další plejádu možných vyhledávání a ty najdeme v takzvaných fasetách, což jsou v podstatě filtry, které si tady můžete nastavovat. Takže zase zruším ten nastavený filtr podle autora. Ať máme dokumenty všechny. Vidíte, že v současnosti máme přes 320 000 dokumentů v knihovně. A my se tady pustíme do vyhledávání a začneme dostupností, to se nám to nabízí jako první. A vidíte, že ty dostupnosti jsou znázorněné i ikonami, takže veřejné dokumenty jsou takové, které může v naší knihovně vidět kdokoliv, bez přihlášení. A může se na ně dívat ze zahraničí, nepotřebujete vůbec žádnou formu registrace. Tyhle dokumenty zároveň můžete i tisknout. Potom tady máme po přihlášení, vidíte, že zrovna tahle faseta, ty se navzájem vylučují, zatímco ty ostatní se sčítají. Tak a abyste si mohli zobrazit dokumenty dostupné po přihlášení, tak se musíte tady nahoře přihlásit svým uživatelským jménem a heslem. Ale to si ještě vylíčíme později, protože právě tyhle dokumenty jsou právě ta díla nedostupná na trhu, o kterých se budeme za chvilinku bavit podrobněji. No a potom tady máme takovou fasetu v knihovně, to znamená, že tohle jsou, vidíte, že se teda občas stane i, že ten dokument může mít těch dostupností víc, ať už záměrně nebo omylem, ale ty, které jsou dostupné v knihovně, tak to jsou zpravidla dokumenty, na které, když se chcete podívat, tak vám to oznámí, že musíte dorazit přímo do knihovny a tam si to zobrazit na místním počítači. Takže možná si teď říkáte, k čemu je vlastně takový digitalizát, no ale vězte, že za prvé se ty dostupnosti můžou různě měnit, a za druhé, když jste student, scháníte tu jednu konkrétní publikaci ke zkoušce a v Moravské zemské knihovně mají jen jeden exemplář a vás je 20, kteří pod ní toužíte, tak se vám určitě hodí, že si můžete dojít se svým notebookem do knihovny a všech 20 vás tam může sedět u stolečku a prohlížet si tu knihu zároveň, aspoň digitálně. Takže tohle jsou ty dostupnosti. A potom tady máme co se jmenuje licence, což je takové upřesnění, by se dalo říct, těch dostupností. A vidíte, že těch už je tady podstatně víc, nejsou jenom 3. A vidíte, že zase mají ty stejné ikonky. Zelené očičko znamená, že až na různá upřesnění, které vám teď vylíčím, tak je můžete zobrazovat volně, ale třeba zrovna hned ta první licence, hudebněny kroměříž, tak jsou hudebněny, které si sice můžete prohlížet, ale vidíte, že ve volném prohlížení vám brání tady ten vodoznak. A to je proto, že u všech těch licencí najdete, tady když kliknete na to maličké ičko, tak se vám tady zobrazí popisek, co tahle licence přesně obnáší. Tady se dočtete, že tyhle hudebněny nám zpřístupnilo Olomoucké arcibiskupství
ale pod podmínkou, že budou právě chráněny tím vodoznakem. Takže pokud byste si je chtěli stahovat nebo získat je bez toho vodoznaku, tak musíte, jak je tady definováno, se podrobit podmínkám badatelského řádu Muzea umění Olomouc, pod něj spadají, musíte podepsat badatelský list a potom už vám budou dostupné. Takže tady zrovna je ta dostupnost omezená. Tak potom tady máme smluvně zveřejněná díla. To jsou díla, která se na první pohled tváří jako díla volná, ale když v nich trošku zašťouráte, tak i podle dat vydání uvidíte, že by ještě volná být neměla. Nicméně držitel autorských práv tak z nějakého důvodu poskytl Moravské zemské knihovně licenci na to, aby tato díla mohla zveřejňovat. To znamená, že když si na ně kliknete, tak tady máte i ty možnosti tisku, stahování obrázků a PDF a podobně, i když časopis z roku 1961 ještě rozhodně autorsky volný není. Nicméně díky té licenci, nebo někdy i díky tomu, že autoři jsou zaměstnanci Moravské zemské knihovny, tak my je volně zobrazovat můžeme. Nicméně může se vám stát, že když potom najdete to dílo v nějaké jiné digitální knihovně, tak nebuďte překvapení, že tam volné nebude, protože tahle knihovna tu licenci nemá. Tak. Potom tady máme volná díla, to jsou ta díla v pravém slova smyslu už autorsky volná. Když se tady podíváte, tak vidíte už podle vzhledu těch knih, že tady jsou rozhodně všichni původci již dávno po smrti, aby dílo bylo autorsky volné, což se tady i dočtete, tak musí od vydání uplynout více než 50 let a od smrti všech původců, tedy nejen autora, ale i ilustrátorů, překladatelů a autorů předmluvy a tak dále, musí uplynout více než 70 let. A v případě periodik, tak musí uplynout minimálně 110 let od vydání toho konkrétního ročníku periodika. Takže takovýmhle způsobem ta díla se autorsky uvolňují. Potom tady máme osiřelá díla, tak jak vidíte, jsou zatím hodně marginální, tak to nebudu zase tak rozebírat, ale jde v zásadě o díla, u nichž autor není znám nebo ho nelze kontaktovat, není znám přesný autorskoprávní status těch děl a na základě směrnice EU můžeme jako veřejná instituce taková díla zveřejňovat. A potom nás budou zajímat tato díla nedostupná na trhu. Tady si to konečně vysvětlíme, oč se jedná, když byste si takové dílo chtěli otevřít. To na vás pravděpodobně křikne, že tohle dílo je dostupné pod licencí a pro jeho zobrazení se přihlaste účtem některé z partnerských knihoven. Takže teď nastane ta chvíle, tady když si na něj kliknete, tak se vám dostane vysvětlení, že pro přístup k těmto dílům je nutné se přihlásit. Můžete se přihlásit nejen přímo účtem Moravské zemské knihovny, ale tady máte napsáno, že seznam knihoven, které poskytují přístup k těmhle dílům, tak najdete zde. To znamená, když sem kliknete, tak tady uvidíte dneska už několik desítek institucí, nejen knihoven, které poskytují přístup svým registrovaným uživatelům. To znamená, nemusíte se registrovat přímo v Moravské zemské knihovně, abyste u nás viděli tyhle dokumenty. Můžete se registrovat třeba v Říčanech do Husovy knihovny a těmi uživatelskými údaji Husovy knihovny se tam přihlásit můžete. Stejně tak, pokud byste byli čtenáři v knihovně Archeologického ústavu, tak i s jejich uživatelskými údaji se tam můžete dostat. Tak já se zase vrátím. Zároveň vám to tady říká, že jako díla nedostupná na trhu se na základě dohody, kterou uzavřela Národní knihovna jako zástupce knihoven a organizace Dília jako zástupce autorů, kolektivní zástupce, tak jako takováto díla se mohou zpřístupňovat díla, která vyšla před více než 20 lety, to znamená teď aktuálně dříve než před rokem 2005, v případě periodik před rokem 2015, a která jsou zároveň zařazena na seznam děl nedostupných na trhu. Takže teď se podíváme, co to ten seznam je. To znamená, ne všechna díla, která vyšla před rokem 2005, tak jsou taky na tom seznamu. Tady na tom seznamu byste se potom mohli podívat, jestli tam to dílo
je nebo není. Tak, ještě se na ten seznam podíváme blíž, ale teď se teda přihlásíme, abyste se mohli přesvědčit o tom, že to funguje. Takže tady v liště vpravo nahoře klikneme přihlásit. Abyste se přihlásit mohli, tak musíte souhlasit s podmínkami užití a dáte přihlásit knihovním účtem. A tady si potom musíte zvolit tu konkrétní instituci, jejímž účtem se chcete hlásit. Takže jednu z těch vyjmenovaných v tom seznamu. A já se chci samozřejmě přihlásit svým vlastním účtem Moravské zemské knihovny. Protože jsem tam měla uložené údaje, tak už jsem se přihlásila. Jinak by se vám zobrazil by se vám takový formulář, kam byste ty údaje museli zadat. Tak. No a vidíte, že se nám to změnilo. Teď, když jste přihlášení, tak ten přeškrtnutý červený klíč se nám změnil na zelený. A teď, když kliknete na tyhle dokumenty, tak už si je zobrazit můžete. Už si je můžete číst, nicméně nebuďte překvapení, když se tam přihlásíte vy, tak sice je budete moct číst, ale tady tahle lišta s tou možností stahování toho tisku, tak vy budete mít prázdnou, protože ta díla nedostupná na trhu neumožňuje zhotovování kopií. Já ji tam teda vidím, protože jsem kurátor, tak mám jistá privilegia, ale běžný uživatel uvidí tady tenhle prostor prázdný. Podmínka té díly byla, že ta díla jsou jen k prohlížení, nesmí se z nich zhotovovat žádné kopie. Tak a potom tady ještě máme licenci díla dostupná na trhu Studovna. To jsou díla, která sice jsou zpřístupněná jako díla dostupná na trhu, ale na žádost toho držitele autorských práv bylo určeno, že se nesmějí zobrazovat na dálku, ale můžete si je zobrazit pouze na terminálu těch zapojených knihoven. To znamená, zase musíte dorazit do knihovny, nemusíte jít přímo do knihovny, která ten dokument vlastní, stačí v případě téhle licence zajít zase do některé z toho seznamu knihoven. A tady vás bude zajímat ta kolonka terminálový přístup. Tady kliknete na zapojeno. A teď už se nám tady vyfiltrovaly jenom ty knihovny, které nabízejí tenhle terminálový přístup. Takže pokud by vás právě zajímala nějaká kniha z Moravské zemské knihovny, která je zpřístupněná pod touhle licencí, ale jste z Prahy, tak vidíte, že vám stačí zajít do knihovny Antonína Švehly. Tam ty terminály mají, tam se přihlásíte, klidně údaje té knihovny Antonína Švehly a můžete si na tamnějším terminálu prohlížet knihu z Moravské zemské knihovny s touhle licencí. Tak a potom tady ještě máme studovnu, to jsou ty klasické neveřejné dokumenty, kvůli tomu, abyste si je mohli zobrazit, musíte dojít do knihovny, jak vás to tady informuje, a tady na místních počítačích si můžete zhotovit kopie části toho díla, pokud byste chtěli. A pak tady máme dokonce ještě hudebniny, ty jsou zpřístupněny úplně nejpřísněji, že si sice můžete zhotovit můžete si je prohlížet v knihovně, ale nemůžete si z nich zhotovit kopie. Takže to máme to omezení podle licencí. Teď se ještě podíváme na ten, dejme tomu, že si tady zatrhneme díla dostupná na trhu online a dejme tomu, že byste si chtěli zavzpomínat na dětství a přečíst si Harryho Pottera. Říkáte si, ten nedávno oslavil 25. výročí prvního vydání, tak určitě bude mezi díly nedostupnými na trhu. Ale chyba lávky, nikde ho tu nevidím. Vidíte, že je tady jenom kniha o životním příběhu autorky, ale žádný kámen mudrců se nám tu neobjevil. Tak, aby jsme tomu přišli na kloub, tak se podíváme do toho seznamu děl nedostupných na trhu. A tady si zadáme Harry Potter. Schválně si ho v tom seznamu najdeme. No a vidíte, když prolistujete ty dokumenty, tak tady dole uvidíte tu knihu o životním příběhu autorky a vidíte, že tady má takový medailonek online a má tady status A,
ta bublina nás informuje o tom, že to dílo na seznam zařazeno je, ale když se podíváme tady nahoru na Harry Potter a kámen mudrců, tak tady vidíte N a smutně si tu přečtete, že dílo bylo vyřazeno. To znamená, na tom seznamu mohou být díla, která ten status získala, potom tam mohou být díla, u nichž na žádost vlastníka těch autorských práv bylo to dílo vyřazeno, protože došlo k novému vydání a tím pádem ta kniha už na trhu zase dostupná je, takže aby nebyli knihkupci poškozeni, tak to dílo bylo z toho seznamu staženo. A potom tady jsou ještě nějaká díla se statusem návrh k zařazení do seznamu, to znamená, že někdo je nahlásil a teď tím běží půlroční lhůta, během níž jsou tady vystavená a držitel autorských práv to buď odsouhlasí a dílo bude zařazeno, nebo to neodsouhlasí a v tom případě bude dílo vyřazeno. Takže pokud byste pátrali potom, jestli je nějaké kýžené vámi dílo, může být takhle zpřístupněno, tak se podívejte na tenhle seznam a hned uvidíte, jak to s ním je. Tak, my budeme pokračovat v tom, co tady máme za ty facety. Licence jsme si už prohledali. A tohle vás možná bude zajímat, co všechno vlastně za typy dokumentů v knihovně najdeme. To, že v knihovně jsou knihy, vás asi nepřekvapí, stejně tak periodika. Pak je tady cosi, co se jmenuje sbírky, to zatím ponechám na později, ale možná vás zaujme, že v knihovně najdete i grafiky, což pro naše potřeby jsou nejrůznější obrazové dokumenty, takže vidíte, že jsou to třeba i fotografie, různé obrazy nebo grafické dokumenty. Potom tady máme mapy, zrovna u nás v Moravské zemské knihovně máme opravdu velkou kolekci historických i novodobých map, které si tady můžete prohlížet. Stejně tak tady máme hudebněny, o těch už jsme se bavili, prohlíželi jsme si je, ale možná vás překvapí, že tady máme i zvukové nahrávky. A dokonce, když se podíváme na dostupnost, tak některé jsou i veřejné. Takže při troše štěstí si tady poslechneme, abyste si viděli. Smím-li se, milý pane můj, obrátit k vám se slušnou rozmluvou? Takže to jsme slyšeli monolog Marmeladovův. Tady byste si zase mohli poslechnout třeba zpěvy aboriginců. Takže máme tady i poklady z říše zvuku. Potom tady máme i archiválie, najdete tady i nemalé množství rukopisů nebo třeba konvoluty, takže tu nejrůznější dokumenty. Tady si zase můžete to vyhledávání omezit podle data vydání, takže dejme tomu, že si řeknete, knihy z roku raz, dva mě nezajímají, chci jenom dokumenty vydané, a tady jsem si ještě teda mohla odendat ten filtr veřejné a vidíte tady knihy, které byly vydané až po roce 2000. Tak zase si ten filtr zrušíme, abychom na něj nezapomněli. Dál tady vidíte, že můžete filtrovat podle klíčových slov, což jsou slova, kterými kurátoři nějak charakterizují obsah té knihy. Vidíte, že jich je tady požehnaně. Tak, můžete filtrovat i podle autora, což trošku se dubluje tady s tím pokročilým vyhledáváním, ale dejme tomu, že jste si vyhledali historické mapy a mezi nimi chcete jenom ty, které vytvořil tady Jiří Matyáš. Můžete si to omezit podle geografického názvu, podle žánru. Můžete tady zvolit konkrétního nakladatele, místo vydání, třeba chcete jenom knihy od France Kafky, které vyšly v Praze. Vidíte tady pod místem uložení, že možná překvapivě pro vás nemáme v digitální knihovně jenom knihy z naší knihovny, ale svoje digitalizáty nám poskytly i různé jiné instituce, takže si tady můžete zvolit, že chcete třeba jenom knihy z knihovny Františkánů v Dačicích a podobně. No a potom tady dole máme facetu jazyk, takže můžete si omezit ty výsledky vyhledávání jenom na češtinu, protože si řeknete, já umím jenom česky, ale právě já zvolím němčinu
abych vám mohla ukázat jednu z nových takových pokročilých, říkáme rádi chytrých funkcí té digitální knihovny. A zase si tady vyhledám knihy od France Kafky. Tak, němčina nám zmizela, tak ji znovu navolíme. A vidíte tady knihy od France Kafky, které vyšly jen v němčině. A já se chci podívat na jeho deníky. Ty teda v češtině vůbec zatím nevyšly, takže mi nezbývá, než se vrhnout na ten německý originál. No ale ouha, německy neumím. A právě tady se mi bude hodit ta chytrá funkce, která je dostupná jenom přihlášeným uživatelům. Takže pokud jste přihlášení, uvidíte tady magické hvězdičky a když na ně najedete, tak se vám tady objeví nová série možností. Jako první dáme zvolit oblast a zatrhneme tenhle odstavec. Rovnou nám to tady umožňuje udělat z něj textový přepis, takže si to můžete někam skopírovat, klidně do překladače, ale to nepotřebujeme. Na to tady máme jinou funkci. Můžete si to stáhnout jako obrázek, můžete někomu nasdílet jenom tenhle výstřižek. Ale pozor, teď se konečně dostáváme k těmhle zeleným funkcím a to jsou ty pokročilé. Můžeme si to nechat na hlas přečíst. Tak doufám, že nás teď technika nesklame. Přičemž i u toho čtení tak si můžete zvolit, v jakém jazyce si přejete. Endlich nach 5 Monaten meines Lebens, in denen ich nichts schreiben konnte, womit ich zufrieden gewesen wäre und die mir keine Macht ersetzen wird. Trotzdem. Tak, tady jsme si pozastavili virtuální Kafkův hlas. Můžete si to nechat v nastaveních přečíst rovnou v češtině, ale nám postačí, když to budeme mít jenom textově přeložené, takže tady si můžete dát překlad. Případně, pokud pro vás je Kafkův styl příliš náročný, tak si to můžete nechat i jenom sumarizovat. A AI tady pro vás provede výcuc toho, co tím chtěl asi autor říci. Takže to máte tyhle nejnovější vychytávky v digitální knihovně. Zároveň, pokud si říkáte, že tady tuhle knihu si chcete schovat, později se k ní vrátit, tak tady máme možnost. Vidíte, že po té, co jsem se přihlásila, tak nám tady přibyla větší sada možností. Tohle je jenom pro mě jako kurátora, ale tady srdíčko, to jsme vyšli vstříc požadavkům vás uživatelů, abyste si mohli to, co jste vyhledali, uložit do nějakých svých seznamů. Takže když tady dáte srdíčko, tak si knihu můžete přidat do seznamu. Já už tady mám několik vytvořených seznamů, takže bych si to dala tady do Kafky, ale můžu si tady třeba taky vytvořit nový seznam, nový Kafka. Centruju si to, kniha se mi uložila. Můžu se k ní potom kdykoliv vrátit. No a tím se dostáváme k tomu, co najdete tady nahoře vpravo na liště, přihlášení. Už jsme si ozřejmili, tady si můžete digitální knihovnu přehodit i do jiných jazyků. Nás budou zajímat ty seznamy. To jsou právě ty mnou vytvořené seznamy, takže tady už by měl být nový Kafka a v něm ty uložené deníky. Se vrátíme zpět. Potom informace zatím přeskočíme, k těm se vrátíme za chviličku. Ještě tady máme cosi, co se nazývá sbírky. Tak to jsou takové námi kurátory vytvořené virtuální kolekce různých dokumentů, nejen knih, ale třeba i map nebo grafik. Já vám je takhle seřadím abecedně pro lepší orientaci. A jsou to nějak tedy námi účelově vytvořené soubory. Ať už pro nějaký vědecký účel, třeba zrovna tahle sbírka konkrétně vznikla v rámci projektu jako doplňující zdroj k digitálnímu vzdělávání. A tady jsme pro vás vyrešeršovali a nashromáždili všechny články, co jsme u nás v knihovně našli, které se dotýkají téhle akce komunistické perzekuce vůči katolické církvi. Když se zase vrátím do těch sbírek, tak některé jsou, třeba tady jsme
vytvořili seznam doporučené literatury podle toho, co nám kolegové z Archeologického ústavu napsali, že požadují jako doporučenou literaturu, ale některé sbírky jsme vytvořili jen čistě prostě pro radost vás čtenářů, podle toho, co i nás bavilo. Takže třeba moje oblíbená je tady sbírka Kočky v literatuře, kde najdete odkazy na nejrůznější knihy, kde hrají tyhle chlupaté přítelkyně člověka nějakou důležitou roli. Takže to máte k sbírkám. Tady třeba jedna uživatelka nám sama vytvořila a navrhla virtuální sbírku, která se týká bestsellerů Šikmý kostel. Jsou tady různé publikace, které se toho týkají a ty sbírky mohou mít i vnořené podsbírky, takže tady je třeba podsbírka map, které popisují Karvinsko. Tak a to už je skoro úplně všechno, taky už se nám čas nachyluje, ale ještě tady zbývá ten panel informace a ten bude možná teď skrývat překvapení i pro vás, kdo jste ostřílení uživatelé digitální knihovny, protože až donedávna byste tady pod dlaždicí informace našli informaci o tom, že provozovatelem rozcestníku je Moravská zemská knihovna v Brně a e-mail na nás, na kurátory, ale teď jsme přešli pro usnadnění a úsporu času na naší i vaší straně, tak jsme tady přešli na nový model uživatelského rozcestníku s takovými nejčastějšími dotazy a požadavky. Pro případ, že nechcete podporu, že chcete opravdu jenom informace, tak tady ještě najdete stručný návod. Když kliknete na zde, tak tady najdete ve zhuštěné podobě většinu toho, o čem jsem vám teď tady vykládala. Můžete si to tady přečíst, vrátit se k tomu, kdybyste si to nezapamatovali. No ale pokud skutečně chcete nahlásit problém, něco se vám nezdá, nefunguje, chcete nás informovat o něčem, tak teď je tady nově takovýhle rozcestník. První volba je zvolit si, pro kterou knihovnu vlastně vůbec máte dotaz, protože ta stejná dlaždice informace je i v těch dalších digitálních knihovnách. To znamená, když byste si prohlíželi knihovnu Antonína Švehly a něco vám nefungovalo, dostanete se na stejný rozcestník, takže tady musíte vyvinout jistou vlastní iniciativu a uvědomit si, která knihovna je ta, která vás zajímá, s kterou máte problém. Takže tady zvolíte třeba Městskou knihovnu v Praze a rozcestník vám ukáže, komu se máte s tímhle problémem ozvat. Kolegové z Národní knihovny tady mají hromadný mail, protože tohle jsme dřív museli dělat my, vyluštit, o jakou knihovnu vlastně máte zájem a přeposlat váš dotaz dál. Teď to takhle můžete zvládnout úplně sami. No a pokud se skutečně váš dotaz nebo požadavek týká Moravské zemské knihovny, tak kliknete na Moravskou zemskou a tam vás neuvítá mail, ale takovýhle rozcestník s dlaždicemi. Takže tady zase uvážíte, které z těchto oblastí se ten váš dotaz týká. Typicky našli jste dokument, který potřebujete ke studiu. Zdá se vám, že by měl být už uživatelsky volný, ale chyba lávky je tam pořád dostupný ve studovně a vy se chcete dožádat toho, aby byl zpřístupněn, takže to rozkliknete, tady vám informační text sdělí, jaké máme různé možnosti přístupu. Ta kniha, o níž se vám jedná, je v knihovně. Tady si zase přečtete informace o autorských právech, o zpřístupňování. No a vy toužíte dosít si jiné dostupnosti, takže kliknete na, myslím, že by měl mít dokument jinou dostupnost a otevře se vám takovýhle formulář, kde prosím sdělte vaše ctěné jméno, e-mail. Tady, to je moc důležité, vložte odkaz na ten konkrétní dokument, k tomu vám poslouží to generování odkazu. Tady nám rovnou můžete napsat, jakou dostupnost by podle vás ten dokument měl mít. A tady je rovněž důležité, napište zdůvodnění, relevantní pro knihovnu, takže ideálně nikoli, protože to potřebuju pro svou bakalářskou práci a nechce se mi chodit až do knihovny, ale napište tam třeba, myslím, že by měl být po přihlášení, protože jsem ten dokument našel v seznamu děl nedostupných na trhu a má dostupnost A, nebo protože autor zemřel před více než 70 lety a odkaz na toho autora. A to nám můžete odeslat, my posoudíme tu žádost a v případě, že to bude jen trochu možné, tak tu dostupnost přizpůsobíme
tomu, co by mělo být správně. Tady tudy se můžete zase vrátit zpátky o krok do toho dotazníku, pokud byste hlásili technickou chybu, knihovna vám nefunguje, padá, nemůžete se přihlásit, tak kliknete tady na aktuální stav, dostanete se na monitoring, kde uvidíte, jestli je knihovna monitorovaná. Třeba tady uvidíte, že už ten problém někdo před vámi zakusil a nahlásil, ale pokud ne, tak dáte nahlásit problém. Tady zase zvolíte, co je podstata toho problému. Máte třeba problém s přihlášením, tak nám tady můžete problém popsat. Zadejte zase prosím e-mail a odeslat. Tak. Se vrátíme zpět do té uživatelské podpory. Obsahová chyba, to je například chyba typu zjistil jsem, že ta kniha v digitální knihovně neodpovídá popisu, čili pod nějakým názvem je úplně jiný digitalizát, nebo jsou přeházené stránky, špatně popsaný ročník, stránka je otočená hlavou dolů a podobně, tak tady prosím zase přiložte odkaz na ten konkrétní problematický dokument a popište nám, co se vám nezdá, odešlete návrh a takhle nám znamenitě ušetříte práci. Už nemusíme pátrat jako Sherlock Holmes, kterou digitální knihovnu si to vlastně prohlížíte a v čem spočívá ta chyba, která vás trápí. Takže doufáme, že tahle inovace, že vám pomůže nějak lépe s námi komunikovat. Samozřejmě, pokud by se ukázalo, že jsme na něco zapomněli, že vás trápí problém, který jste přes všechno úsilí nenašli v tom rozcestníku, tak pořád ještě funguje starý dobrý mail digitální knihovna psáno dohromady @mzk.cz. Tam nám můžete když tak poskytnout zpětnou vazbu. Tak já děkuji, že jste vydrželi a to je z mé strany vše. Ještě tady chvilku pobydu pro případ, že byste měli nějaké otázky, tak budu-li vědět, ráda odpovím. A jinak děkuju a přeju vám mnoho badatelských úspěchů při práci s naší digitální knihovnou. Tak, nikdo se nehlásí. Koukám do chatu, jestli nemáme nějaký dotaz v chatu. Ale ani tam nevidím žádný dotaz. Ano, už vidím, bude prosím záznam. Ano, záznam bude. Náš webinář byl nahráván a za pár dní, bohužel nebudu radši slibovat, jak rychle to bude, ale dříve či později, tak se na knihovnách.cz objeví záznam tady z tohohle webináře. Rádo se stalo. Tak, taky děkuju, bylo mi potěšením a doufám, že se vám po tomhle webináři bude s digitální knihovnou nebo s těmi jednotlivými digitálními knihovnami pracovat o to lépe. Tak já se loučím a přeju vám krásný večer. Naschledanou.